Na výpravu přírodním parkem Džbán jsme se vydali ze Zbrašína. Právě dnes vypuklo chmelobraní. Vzpomněli jsme si, jak jsme kdysi na chmelu otročili a jsme rádi, že nepracujeme v zemědělství, ale chuť na pivo, ta nám zůstala. Bohužel zdejší kraj hospodami příliš neoplývá, přestože chmelnic je tu plno. Ségra si tu pase na borůvkách a dělá, že je vlkodlak. Jsem vlkodlak. Prozkoumáme hradiště Hřivice na vrcholu kopce Okrouhlík. Pochází ze střední doby bronzové. Dodnes se zachoval příkop a zbytky kamenného valu. Krajina je zvláštní. Reliéf je tvořen kopci s plochými vrcholy. Ty připomínají stolové hory s rozsáhlými náhorními plošinami. Takže pojedeme přes kopce a přesto po rovině. Dole v Konětopech, kde stojí řada kdysi krásných opukových domů, si objednáme pivo. Když budeme mít štěstí, protože hospoda má otevřeno jen občas. Na zdraví! Na Džbán! Na zdraví! Jontový nápoj a sacharidy a jedeme dál. A co o Džbánu praví pověst? Byl jednou jeden obr a ten chodil s kamenným džbánem pro vodu. Když se jednou vracel, polekal se zvuku zvonů, džbán mu spadl a rozbil se. Zdejší opukové stolové hory jsou střepy z obrova džbánu a potoky mezi nimi voda, která z něj vytéká. V dálce vidíme kopce Českého středohoří. Od svatých Petra a Pavla od místního řezbáře budeme stoupat na vrchol druhé stolové hory dnešního dne. Tak tohle je teda porce. Total se mi zamlžily brejle. Na okraji Markvarecké roviny jsou hned vedle sebe dvě vyhlídky. Nad Podlesím je další stolová hora. Po ní se budeme vracet. Lavička u vyhlídky bratra Kapra už něco pamatuje. No a z Českého středohoří neuvidíme nic. Po Markvarecké rovině teď pojedeme až pod vrchol Vírov. Vysvětlení, proč jsou tady na kopcích náhorní plošiny, je jednoduché. Jednotlivé kopce jsou vyzdvižené kry České křídové pánve a jejich vrchní část je tvořena vodorovnou vrstvou odolné opuky. Ta se tu také těží od dávnověku dodnes. A tady si prohlédneme chráněnou teplomilnou Doubravu. Teď se vydáme na vrch Vírov, kde leží zbytky stejnojmenného hradiště, obývaného od pravěku do raného středověku. Pokud čekáte, že tu kromě terénní vlny a novodobého vysílače něco uvidíte, jste na omylu. Džbán je oblast s prastarým osídlením. Lidé tu žili již od starší doby kamenné, jak o tom svědčí nález pěstního klínu u Mutějovic, starého 250 000 let. A my teď pojedeme k záhadnému místu nejasného stáří i účelu. Navštívíme nečemické kamenné řady, objevené v roce 1950 řídícím učitelem Václavem Náprstkem. Abyste je v lese našli, běžte od cedule do kopce. Pravděpodobně mají spojitost s letním slunovratem, ale není to jisté. Teď se po modré vrátíme zpátky pod Vírov a přes údolí přejedeme pod 3. stolovou horu. A mezi tím budeme pokračovat ve vyprávění o historii Džbánu. Vrchovina tvořila hranici mezi Přemyslovským a Ludským knížectvím. Lučané, kteří plenili přemyslovské panství, byli poraženi během Ludské války. V bitvě u Turska přemyslovský vojevůdce Čestmír zvolal: Hle Lučanů pyšné plémě, vyhladit nás chtějí a zotročit, musíme se jim opřít, abychom nezhanobili české země.
Kounovské kamenné řady, které tvoří více než 2000 křemencových balvanů, položených v 11 rovnoběžných řadách, jsou pravděpodobně pravěkou observatoří. Spojnice mezi největšími z nich určují pozice nebeských těles. K obědu dnes zkusíme rychlojídlo z Billy. Rozhodně si ho nekupujte, není dobré. Po náhorní plošině zvané příznačně rovina, leží tu i další pravěké hradiště, dojedeme před Domoušice. Těmi projedeme a vydáme se k novostavbě, tedy v porovnání s prastarými hradišti, ke středověkému hradu Pravda. Hrad, nebo to, co z něj zbylo, pochází ze 14. až 15. století. Od roku 1593 je již uváděn jako zámek pustý, který slove Pravda. Od konce 19. století se stala zřícenina hradu jedním z poutních míst národního obrození. A my teď sjedeme kanionem mezi opukovými skalami po modré značce do údolí Pnětludského potoka. A dál nepojedu. Cestou se ještě pokocháme vyhlídkou na Krušné hory, České středohoří a Stolovou horu Okrouhlík. Po bezvadném singletracku lesem podél potoka a přes louku dojedeme do Konětop. Teď už jen zbývá objet kopec Okrouhlík po lesní cestě. Sjet do Hořán a zpátky do Zbrašína. Chmel mezi tím sklidili, jak vidíte. A příště vyrazíme na kolech na houby, do Žďárských vrchů. Tak ahoj!